výzvy. Celý název mé funkce je vedoucí odboru služby dopravní policie Krajského ředitelství policie Moravskoslezského kraje, neboli jednoduše řečeno, jsem šéf všech dopravních policistů v rámci Moravskoslezského kraje. To bude asi snazší. Já jsem si tady připravil pár nějakých prezentací, jednak teda na úvod něco k dopravní nehodovosti v rámci Moravskoslezského kraje, abyste si udělali obrázek, jak na tom na našich pozemních komunikacích jsme. Zabrousím částečně součástí toho i na nějaké bezpečnostní deficity na pozemních komunikacích, což předpokládám je bezesporu vaší parketa s ohledem na to, co studujete. Dotknu se samozřejmě i víceméně problematiky silniční dopravy. Mám připravené i nějaké záležitosti vůbec obecně k těm bezpečnostním deficitům, diskuze určitě na závěr. Pokud byste v průběhu té přednášky, nebo já bych si to tak nazval, mé prezentace něčemu nerozuměli, tak se samozřejmě můžete zeptat hned. Tak. Pokud se týká dopravních nehod v rámci kraje, tak vidíte, že celkový počet dopravních nehod v roce 2013 byl na nějakých 8300 plus minus. Je tam zaznamenán nárůst proti předchozím letům. Každopádně, co je pro mě určitě a pro další odborníky stavující se k dopravě důležité, jsou následky. A těma se zejména zabýváme. Usmrcených osob bylo 68. Pro srovnání s republikou. V roce 2012 vidíte, že máme stejný počet 68 a 2013 taktéž 68. Pro srovnání s republikou bylo v roce 2012 usmrceno celorepublikově 680 osob. To znamená, desetina z toho zemřela na moravskoslezských silnicích. A v loňském roce jich bylo usmrceno 581. Takže tam byl pokles o nějakých 100 osob. Bohužel u nás pokles nebyl zaznamenán. Novináři se mi na tiskovce ptali, proč tomu tak je, tak samozřejmě, protože nám narostly, dostanu se k tomu určitě dopravní nehody při srážce s pevnou překážkou, což jsou ty bezpečnostní deficity, které na pozemních komunikacích máme. Docela nepříznivý vývoj, jsme měli dopravních nehod s chodci. Pokud se týká alkoholu, 561 alkoholu dopravních nehod, tam je relativně klesající tendence za poslední 3 roky, nicméně v letošním roce už máme počet alkoholu ve srovnání s tohoto období s loňským rokem o 40% více. Není to tak, že by se pilo pouze na moravskoslezských silnicích, ten trend toho požívání alkoholu bohužel je celorepublikový. Zřejmě je to otázka spíše pro sociologii, proč tomu tak je. Zde vidíte dlouhodobý průřez, tedy počtem usmrcených osob dopravních nehod od roku 2003. Vidíte, že teda špička byla v roce 2004 a od roku 2009 tam víceméně ten počet usmrcených klesá, i když tady rok 2010 až 2013 zůstal téměř standardní. Kdo si pamatuje datum 2006, zavedení bodového systému, tak vidíte, že bodový systém nám toho moc nepřinese. Alespoň v tehdejších letech. Pokud se týká hlavních příčin, způsob jízdy je nejčastější příčinou dopravních nehod. Tam řadíme jízda po nesprávné straně vozovky, agresivní jízda a další takové víceméně kategorie, které nespadají do těchto tří, to znamená nepřiměřená rychlost, předjíždění a přednost. Pokud se týká vývoje po měsících usmrcených osob, tak zatímco v roce 2012 byl nejkritičtějším červen, 13 osob, v roce 2013 to bylo 11 osob v prosinci. My jsme víceméně odhadovali už někdy v září, v říjnu, že ten počet usmrcených osob bude nižší.
než v roce 2012. Každopádně ten prosinec nám trošičku rozhodil jakékoliv matematické hypotézy o vývoji těch usmrcených osob. Z těch 11 osob v tom prosinci bylo 6 chodců. Ačkoliv jsme od října dělali různé preventivní aktivity, tak nepodařilo se tento negativní trend zastavit. Tady jenom pro zajímavost, dopravní nehody s větším počtem usmrcených osob. Neměli jsme teda žádnou, kde by bylo více jak 2, znamená, mám tady uvedeno 6 dopravních nehod, při kterých zemřeli po 2 účastníci z této nehody. Nejtragičtější nehody, pro zajímavost, v srpnu přejetí do protisměru, čelní střed se soupravou nákladního vozidla. Přejetí do protisměru na nedělaných komunikacích bývají samozřejmě nejzávažnější dopravní nehody, ať už to jsou klasické dvoupruhové silnice anebo čtyřpruhové. Rovný úsek samozřejmě vždycky svádí k větší rychlosti. Nedej bože, uvidíte i potom na dalších slajdech pevné překážky, tady vidíte klasická pevná překážka strom přímo na krajnici vozovky. Další, taktéž příklad bezpečnostního deficitu, propustky. To je, prosím vás, chiméra ne našeho kraje, ale celé republiky. Je budováno celá řada nových sjezdů, vjezdů, připojení k novým nemovitostem. A byť to posuzuje celá řada odborníků, projektuje se to, neustále se nám dělají špatně ty propustky, zejména tedy stavebně. Nejsou dodržovány normy příčného sklonu a jakýkoliv takto špatně postavený propustek je automaticky prostě, nebo může vyvodit tedy při srážce smrtelné následky nebo tragické následky. Nejtragičtějším měsícem tedy v tom loňském roce byl prosinec a pak oba prázdninové měsíce srpen 9 a červenec 8. Prázdninové měsíce bývají standardně dlouhodobě většinou ty nejtragičtější. Pro zajímavost, po okresech vývoj dopravních nehod vidíte, že nejvíce dopravních nehod vzrostlo, pokud se týká absolutního počtu, tak v rámci okresu Ostrava, naopak Opava, jediný okres, který zaznamenal pokles celkového počtu. Pokud se týká usmrcených osob, bohužel Frýdek-Místek, kde máme i nárůst teda plus 4, Karviná 15. Frýdek-Místek z těch 18 osob bylo 9 chodců. Motocyklisté, blíží se nám motocyklistická sezóna. Celkově, pokud se týká viníka dopravních nehod, tak 125 motorkářů z těch 8300 celkového počtu dopravních nehod zavinilo dopravní nehody. Není to nějak závratné číslo, každopádně z těch 125 bylo usmrceno 4. Podotýkám, jsou to viníci dopravních nehod, nikoli těch, kterým byla způsobena dopravní nehoda. 2 na Frýdeckom místecku. Frýdek-Místek, okres Frýdek-Místek je stabilně rájem pro motorkáře, zejména s ohledem na Beskydy, a to nejen silničních motorkářů, ale bohužel i nelegálního motokrosu v přírodě. Klasický příklad toho, jak motorkáři, někteří motorkáři nedodržují pravidla, víte, tato nehoda skončila tragicky, jel bez přilby, bez dokladu, motocykl ve špatném technickém stavu a ještě k tomu ten řidič měl vysloven zákaz řízení, narazil do betonového oplocení a způsobil si smrt. Chodci. 408 dopravních nehod při srážce s chodcem. Je to docela samozřejmě velké číslo. V letošním roce nám to opět bohužel stoupá. Teď na to neustále upozorňujeme, proto i priorita policie vůbec bude
na to zaměřit se i na dodržování pravidel těmito účastníky silničního provozu, o tom hovořit dále. Z celkového počtu 68 usmrcených osob v kraji bylo 21 chodců, což je nějakých 30%. Vidíte sice, že tady je klesající tendence. 27 v roce 2011, 24, 2012, 21. Každopádně toto číslo nás nenechává klidnými a budeme na této problematice nadále pracovat, a to jak z preventivního, tak z represivního hlediska, samozřejmě i mediálně. Příklady po jednotlivých okresech. Z toho celkového počtu 21 usmrcených osob došlo k 16 smrtelným zraněním za snížené viditelnosti. Tak. Toto jsou klasické příklady porušování pravidel chodci, přecházení mimo přechod pro chodce. Bohužel i toto se stává. Máme zaznamenány dopravní nehody, kdy byl přejet ležící chodec na vozovce. Poslední takový případ byl z závěru listopadu v Klinkovicích, kdy chodec vylezl po 4 z příkopu přímo před projíždějící vozidlo. Samozřejmě, že nebyl střízlivý. Takže takto vypadá chodec, který je neosvětlený za snížené viditelnosti. Znamená, my se snažíme samozřejmě do legislativy prosadit jakékoliv nějaké bezpečnostní prvky pro ty chodce, aby byly lépe viditelní. Vyvrátím tady nějaké takové fámy, jako že bychom chtěli, ať chodci chodí v reflexních vestách. To je prostě nás nesmysl, toho jsme samozřejmě v životě nedocílili, ale existuje spousta dalších reflexních prvků na oblečení, které toho chodce zviditelní, tak aby to vozidlo jej včas zaregistrovalo. Bezesporu celá řada z vás jste řidiči a určitě si uvědomujete, že ale také chodci. Vy to vozidlo sice vidíte, ale ten řidič z toho vozidla nevidí vás. A potom, pokud jdete ještě po nesprávné straně vozovky a místech, které jsou neosvětlené, tak samozřejmě je to malé. Tak. Toto je také problematika, kterou řešíme již dlouhodobě. Od roku 2008 ve spolupráci s krajským úřadem pravidelně se scházíme a řešíme jednotlivé nedostatky v přechodech pro chodce. Já se zeptám spíše vás. Myslíte si, že tento přechod pro chodce splňuje veškeré bezpečnostní požadavky pro bezpečné přejítí toho chodce? Určitě ne. Jo. Je mnoho způsobů, jak ten přechod zlepšit. Možná to tam někde mám v té prezentaci. A to buď středním dělicím ostrůvkem, nebo vyhosením chodníku do silničního tělesa, zúžením té vozovky. Prostě tak, aby ten chodec přes tu vozovku měl co nejkratší vzdálenost. Aby nemusel jít takovou dlouhou cestu a samozřejmě, aby byl osvětlen. To znamená i nějaké osvětlení k tomu přechodu. Tak, toto je, dejme tomu příklad, již nějakého takového správného přechodu pro chodce, střední dělící ostrůvek, je to nasvětleno, dopravní značení, svislé dopravní značení je zvýrazněno nejen v této výši, ale i nad vozovkou, tak aby bylo vidět z daleko větší dálky. Veškerý materiál, který se používá, je samozřejmě z retroreflexních materiálů. Toto je další příklad té cesty mezi Opavou a Krnovem. Tady vidíte klasické nasvětlení, většinou se používá typ zebra. Tak to vypadá řez nějakého řešení bezpečnostních deficitů u těch přechodů pro chodce. Toto je v nějaké takzvané full verzi, to znamená včetně potkávkového tlačítka pro chodce. Dodává se tam ještě někdy i radar, to
znamená, že vozidlo, které se blíží větší než nejvyšší povolenou rychlostí, je změřeno automaticky, mu tam blíkne červená. Bohužel nešvár chodců, a toho si všímáme zejména tady v Ostravě, je takový, že u toho poptávkového tlačítka chodec si zmačkne tlačítko, přechází ještě na červenou a pak když už tam na tom přechodu nikdo není, tak řidičům teprve blíkne červená. Toto je taky řešení, které se v poslední době začalo používat. Vidíte tady konkrétně i firmu, která to řeší, značky Morava, protiskluzové celně vytváření povrchu před přechodem pro chodce, které víceméně má daleko lepší vlastnosti pro brzdnou dráhu toho vozidla. Taktéž nějaké ty světelné oka, které se zabudovávají do těch přechodů pro chodce. Tady je příklad té protiskluzové vrstvy. Tak. Taktéž typický příklad porušování pravidel těmi chodci. Toto zrovna se stalo v Paskově v prosinci. Chodkyně přecházela přes rychlostní komunikaci mezi Frýdkem a Ostravou v okolí nebo u obce Paskov. Byla sražena projíždějícím vozidlem a následky zemřela. To je příklad z Lučína, který z loňského roku. Za tím vozidlem tedy je přechod pro chodce, který nesplňuje žádné tedy ty bezpečnostní prvky, taktéž skončil smrtelným zraněním. Tady vidíte příklad toho, jakým způsobem pomáhá řidiči vlastně ta lepší viditelnost tomu chodci. V tmavém oblečení vás řidič zaregistruje při té rychlosti v obci až na 18 metrů, což samozřejmě víte, že brzdná dráha vozidla při 50 km rychlosti je podstatně větší. A když použijete prvky z jakéhokoliv reflexního materiálu, řidič vás vidí až na vzdálenost 200 metrů. Tady jsou příklady tedy těch bezpečnostních deficitů, které si v rámci kraje mapujeme a samozřejmě ve spolupráci s příslušnými majetkovými správci a silničními správními úřady je řešíme. Toto je příklad z D1. Nechráněný mostní pilíř. Z okolností stala se tam smrtelná nehoda před 2 lety. Toto je příklad toho betonového propustku. A tady jdeme tomu, jakým způsobem by to mohlo vypadat, ty různé preventivní prvky, které se umístují. Toto je svodidlo zabraňujícím tomu nějakým devastujícím následkům pro motorkáře. Takže klasické svodidlo v případě smyku a položení motorky toho motocyklistu nezachytí, on pod tím podjede. To znamená firma Mittal, která zejména vyrábí ty svodidla, vyvinula tento bezpečnostní prvek. No. A tady vidíte příklady pevných překážek ve formě stromu. Bohužel je tady trošku sisyfovská práce, nejen pro nás, ale i pro majitele silnic, protože nám do toho hodně mluví ochránci přírody a jakékoliv pochácení stromů je nesmírně naléhavé jednání, zejména s nimi, aby se nám to podařilo nějakým způsobem vyřešit. V těchto případech bohužel nepomůže žádné svodidlo, protože každé svodidlo je samozřejmě několik typů, nevím, jestli jste to už probírali, tak má svou nějakou bezpečnostní zónu, která musí být za ním dodržena, aby vůbec splnilo ten svůj účinek záchytu toho vozidla. V tomto případě se nedá vůbec umístit, to znamená buď ten strom pokácet, anebo samozřejmě řešíme Krajská správa silnic vymyslela v současné době ještě podstatně lepší
označování těch stromů nejen tedy bílou barvou, ale začne na to lepit reflexní pásky, které jsou viditelné z podstatně větší vzdálenosti, tak alespoň, aby ten psychologický efekt v tom řidiči vyvolal to, že jede po nějaké zúžené vozovce a přiměl ho ke snížení rychlosti jízdy. Ten psychologický efekt opravdu zabírá tedy na většinu řidičů, když neberou plné ty agresory a piráty, že opravdu ten pedál z toho, tu nohu z toho pedálu plynu sundají a jedou nižší rychlosti. Jak už jsem hovořil, ty srážky s pevnou překážkou. V loňském roce nám hodně vzrostly, a to o 9, tedy na 20 smrtelných zranění. Z celkového počtu 8300 dopravních nehod bylo srážka s pevnou překážkou přes 2000 dopravních nehod. Ovlivnění tedy těch následků těch dopravních nehod, to znamená, jakým způsobem to můžeme ovlivnit. Zkvalitňovat to svislé a vodorovné dopravní značení, směrové sloupky, samozřejmě odstraňování těch dýmů, výtluku, tam, kde hrozí vyjetí mimo komunikaci, budování svodidel, instalaci opticko-psychologických brzd, speciálních nástřiků, barevné hmoty. V okolnosti minulý týden se mnou firma, už jsem tady zmiňoval značku Morava, vyjednávala další nějaký takový podnět, tak jak jsou ty protismykové vrstvy stříkány přes přechody, tak je stříkat i na vytipované mosty, které jsou tedy nad nějakým vodním tokem, kde samozřejmě, jak víte, hrozí nebezpečí smyku. Bohužel, co si budeme povídat, celá řada řidičů například vůbec neví, že tyto sloupky máme v několika barvách. Víte v jakých? Tak. Modrá označuje most, že jo? No. A celá řada řidičů to bezesporu neví. To znamená stříkat ty mosty tam, kde teda to riziko je největší právě tím protismykovým materiálem, tak ať zabráníme tím nějakým větším následkům. Mimo jiné, co znázorňuje červený sloupek? Vjezd z místa ležícího mimo komunikaci. Cyklisté 318 srážek, nebo dopravních nehod podle viníka dopravních nehod, pokud se týká usmrcených, tak v loňském roce jenom jeden za celý rok a v letošním roce už máme 2. Tak, pro zajímavost, výsledná činnost policie při dohledu nad bezpečností a plynulostí silničního provozu. Bylo uloženo celkem, nebo zjištěno celkem 75 680 dopravních přestupků. Části tedy ty, které byly řešeny v blokovém řízení, tak byly uloženy pokuty přesahující částku 33 milionů korun. Alkoholu bylo zjištěno téměř 2,5 tisíce a co je bohužel zarážející, je počet zjištěných drog u řidičů. V roce 2012 to bylo 571, v roce 2013 1171. Ta tendence je má obrovský vzrůstající tendenci a proto i toto je jedno z priorit pro letošní rok pro policii. Tak, kamion tým. Já se k tomu dostanu v následující prezentaci. Právě na problematiku kontrol silniční dopravy jsem vytvořil v roce 2008 speciální jednotku, která je složená z policistů dopravní služby v rámci celého kraje. Na těch jednotlivých dopravních inspektorátech spolu tvoří nějaký takový tým pod názvem Kamion tým. Tyto policisté jsou proškolováni každoročně z problematiky vztahující se k silniční dopravě.
budu o tom hovořit, není to vůbec jednoduchá záležitost. Každopádně tedy výsledná činnost z té činnosti z loňského roku je taková. Zajímavá položka je počet kaucí. Kauce takzvaně uložené podle zákona 111, což jsou příjmem krajského úřadu. A v loňském roce jsme jich uložili za částku téměř 8 milionů korun. Priority dopravní policie pro letošní rok. Chodci, dopravní inženýrská opatření, jiné návykové látky a kamionová doprava. U těch chodců samozřejmě, už jsem říkal, budeme se zaměřovat nejen na prevenci, ale i represi. A to vzhledem k tomu, že dochází k docela častému porušování těch pravidel. Dopravní inženýrská opatření, už jsem tady zmiňoval. Každý od tohoto roku téměř dvakrát měsíčně se scházíme s jednotlivými majiteli komunikací, silničními správními úřady, tak ať řešíme i hned aktuálně veškeré bezpečnostní deficity zjišťované na pozemních komunikacích, tak ať nejen víceméně předcházíme těm tragickým následkům, ale řešíme i místa, kde už k těm tragickým následkům bohužel došlo. Problematika drog, zmínil jsem, a kamionová doprava. Tak, to je první část. Tady je víceméně problematika vztahující se k silniční dopravě. Já jsem před začátkem této přednášky hovořil s paní docentkou Mandalovou i paní doktorkou Cihlářovou o tom, kolik předpisů vlastně dneska by dopravní policista měl znát. Když to tak vezmeme, tak základním předpisem je samozřejmě zákon 361 2000, a na to se nabaluje mnoho dalších. Zákon 111, zákon 13, zákon 56, všechny prováděcí vyhlášky těmto zákonům, evropské předpisy evropských společenství. Ten policista by musel být chodící počítač, kdyby to všechno znal. Samozřejmě snažíme se těm policistům usnadňovat práci, že jim vytváříme různé zjednodušené pomůcky, různé přehledné tabulky, kde najdou ty nejzákladnější věci. Každopádně problematika silniční dopravy je natolik složitá, že ji, když tak řeknu, dopodrobna nemůže dělat každý dopravní policista, ono by to ani nešlo. Proto vznikl v tom roce 2008 ten kamion tým, který tedy každoročně ti policisté absolvují 2 několikadenní školení, kde do nich takzvaně nalíváme ty předpisy, které se k této problematice vztahují, a to nejen my, policisté na krajském ředitelství, kteří se na to specializují, ale samozřejmě i odborníci z řad dalších státních orgánů, jako je krajský úřad, jako je ministerstvo dopravy, jako je Centrum služeb pro silniční dopravu a další, kteří nám tady v tomto pomáhají a proškolují ty policisty. I přesto v rámci toho kamion týmu jsou specialisté. Jsou specialisté, kteří jsou z větší části se zabývají problematikou například silničních technických kontrol, nebo ADR, anebo zákonem 13 konkrétně tady v tomto. A sociální předpisy, takzvaný AET, znáte taky. Pokusím
týká té ADRky, tak ty předpisy se mění, já nevím, jestli to víte, ale co 2 roky. Co 2 roky je vydávána nová ADRka a automaticky překlenovací období, to znamená, ještě půl roku platí stará a zase začne platit nová, takže téměř rok a půl vlastně. Takže 3 tedy ty základní oblasti. Silniční technické kontroly, ty se provádí v souladu se směrnicí Evropského parlamentu a Rady číslo 2000/30/ES o silničních technických kontrolách vozidel provozovaných v rámci společenství. Jednotlivé předpisy tedy jsou implementovány zejména do vyhlášky 341, kterou se provádí zákon 56 o podmínkách provozu vozidel na pozemních komunikacích. Ty sankce víceméně za přestupky, které jsou zjišťovány, tak jednak policista může řešit v blokovém řízení, a to závady, které přímo neohrožují bezpečnost silničního provozu. V blokovém řízení je pokuta do 2000 korun, ve správním řízení od 1500 do 2500. Příslušným správním orgánem je v tomto případě obec s rozšířenou působností. Pak jsou závady, které přímo ohrožují bezpečnost silničního provozu. Tam již policista nepřikračuje k blokovému řízení, ale přímo oznamuje na příslušnou obec. A sankce ve správním řízení jsou od 5 do 10 tisíc a už tam je zároveň ukládán zákaz činnosti, a to od půl roku do 1 roku. A pak, když je zjištěn správný delikt provozovatele vozidla, je tam ukládána pokuta do 100 000 korun. Nejčastější zjišťované závady v rámci těch silničních technických kontrol jsou tedy zejména závady v osvětlení, zasklení, prasklá čelní skla, upomínkové předměty ve výhledu řidičů, to je jako obrovský nešvar a samozřejmě stav pneumatik. Pokud se týká ADRky a sociálních předpisů. Takže kontroly zaměřované na dodržování sociálních předpisů v silniční dopravě, jako je nedodržování doby řízení, odpočinku a bezpečnostních přestávek řidičů. Pak dále tady jsou kontroly přepravy nebezpečných věcí dle Evropské dohody ADR. A tyto kontroly jsou prováděny tedy v souladu se zákonem 111/94 o silniční dopravě v návaznosti právě na ty evropské předpisy, takže nařízení Evropského parlamentu a Rady 561/2006 a nařízení Rady tehdy ještě Evropského hospodářského společenství 3821/85 o harmonizaci určitých sociálních předpisů v silniční dopravě. A Evropská dohoda o práci obsahuje v mezinárodní silniční dopravě známá tedy pod zkratkou AETR. Pokud se týká sankcí, tak v případě přestupku řidiče v rámci blokového řízení je to pokuta do 5 000 korun. Ovšem, pokud dojde k překročení té maximální doby řízení vozidla nebo nedodržení minimální doby odpočinku o 20% a více, anebo nedodržení bezpečnostní přestávky o 33% a více, jsou tomu řidiči zároveň uděleny 4 body. Policie podle zákona 111 může dopravci, potažmo řidiči, uložit kauci v rozmezí od 5 000 do 100 000 korun. A dopravci za porušení zákona 111 uloží dopravní úřad nebo ministerstvo dopravy pokutu až do výše 500 000 korun. Dopravní úřad je v případě zákona 111 krajský úřad. Krajský úřad a v případě autobusové dopravy linkové anebo taxislužby, je to magistrát, případně obec rozšířenou působnost. Pokud se týká těch kaucí, to je ta položka, jak jsem vám ukazoval u toho kamion týmu, že jsme loni uložili za téměř 8 milionů korun. Kauci je, pak když je řidiči uložena, je povinen řidič složit do 72 hodin.
Do té doby samozřejmě mu policie je oprávněna znehybnit vozidlo a zadržet veškeré doklady k řízení. Pak, když je kauci složí, tak samozřejmě doklady se mu vrátí a vozidlo odstraní se tedy to znehybnění, ovšem pouze v případě, pakliže netrvá nadále protiprávní stav. V případě, že řidič kauci nesloží, tak zadržené doklady se předají na příslušný dopravní úřad, včetně samozřejmě celého toho spisu, k jakému porušení tam došlo. Co jsou nejčastěji zjišťované závady v rámci těch sociálních předpisů, paní ADRky, je závada do vyplňování záznamových listů, nedoložení režimu činnosti řidičů, dodržování bezpečnostních přestávek. Řidič je povinen u sebe mít záznamové listy za příslušný den plus 28 předcházejících dnů. Samozřejmě složitější pro policisty je vyhodnocování tzv. Tachografických kotoučů. Jednodušší je, když už má ten řidič tzv. Digitální kartu. Všichni policisté, kteří se touto problematikou zabývají, mají na to klíče, které jim to jednoduše vyhodnotí. My používáme v rámci kontrol těchto předpisů Tachoscan, program Tagra a Adrem. V rámci těchto programů vám vyhodnotí například ty sociální předpisy. Adrem vyhodnocuje tedy ty nebezpečné látky. V případě, že si policista neví rady například s ADR-kou, tak konzultujeme vždycky s operačním střediskem Hasičského záchranného sboru, které samozřejmě na to je taktéž proškoleno. Pokud například dojde k dopravní nehodě vozidla ADR a poškození nějakým způsobem poškození toho nákladu, vždy je nutné zaprvé konzultovat s Hasičským záchranným sborem a také cestou operačního střediska policejního prezidia s pyrotechnickou službou policie, tak aby samozřejmě při následném dalším převozu toho nákladu nedošlo k nějakým komplikacím a samozřejmě ohrožení okolních obyvatel. V rámci těch kontrol sociálních předpisů spolupracujeme jednak s Ministerstvem dopravy, které je zastoupeno Centrem služeb pro silniční dopravu. Ty centra služeb pro silniční dopravu to jsou tzv. Kontrolní jednotky, které jsou v rámci všech krajů. V případě, že děláme větší akci, tak si například tady povoláme těch jednotek z okolních krajů, například z Olomouckého a Zlínského více a dělá se takzvaně speciální akce zaměřená na tu nákladní dopravu. Dopravní úřady, jak jsem zmínil, krajské úřady a samozřejmě celní úřady taktéž děláme speciální kontroly. Kontrolní vážení. Podle zákona 13 z 97 o pozemních komunikacích samozřejmě také při kontrole silniční dopravy policie využívá některých institutů z tohoto zákona, zejména dle paragrafu 38a. Provádíme buď samostatně nebo ve spolupráci s tou kontrolní jednotkou kontrolní vážení. Kontrolní vážení se rozděluje na dva typy podle zákona, a to na vysokorychlostní a nízkorychlostní. Vysokorychlostní vážení v našem kraji, musím říct, neprobíhá, byť je umístěno. Ví někdo z vás kde? Už jste zaslechli tu informaci? Je umístěno v rámci dálničního tělesa D1 poblíž Klinkovického tunelu. Nicméně,
To zařízení je tam umístěno pouze orientačně a zatím jsme se nedohodli s příslušným majetkovým správcem, což je tedy Ředitelství silnic a dálnic pro dálnice, o jeho kalibraci a následném používání. Každopádně tam, kde je umístěno, tak není pro nás to stanoviště výhodné, to znamená, snažíme se ho přemístit do jiné lokality v rámci D1, tak ať můžeme měřit. U vysokorychlostního vážení se prakticky to vozidlo nezastavuje. Ono je zváženo automatizovaným systémem v rámci prostě počítače, zaznamenáno všechno a odesílá se to ten záznam potom příslušnému tedy majetkovému správci dopravního úřadu k dalšímu řešení. Nízkorychlostní vážení jsou tedy používány nízkorychlostní váhy. V našem kraji je používá jak policie, tak celní úřad, tak ta kontrolní jednotka. To znamená, buď vážíme sami s našimi váhama, anebo vážíme s tou kontrolní jednotkou, případně i při společném výkonu s celníky. Ovšem nejde jenom o vážení vozidel, ale samozřejmě o kontrolu největších povolených rozměrů vozidel a jízdních souprav v rámci toho příslušného ustanovení. Tak. Pokud se týká tedy nějakých sankcí, v případě překročení nízkorychlostním vážení, tak v blokovém řízení tam může policie udělit pokutu do 15 000. Provozovatel vozidla, který provozuje a překročí tedy ty limity, ať už při nízkorychlostním nebo vysokorychlostním kontrolním vážení, tak ve správním řízení může být uložena pokuta až do 500 000 korun. Pokud se týká kaucí, tak novelou před 2-3 lety, čas běží, tak byl i v rámci tohoto zákona zaveden institut kauce, a to od 5 000 do 50 000 korun. Tak řeknu z příkladu, asi největší kauci jsme uložili loni, byl chycen nepovolený nadměrný náklad, který přesahoval veškeré limity, ať už šířkové, výškové, tak i hmotnostní. A byla mu uložena, a samozřejmě ještě tam bylo nedodržení bezpečnostních přestávek. Byl to polský dopravce, tam ještě potom i zmíním ty problémy. Tak mu byla uložena kauce podle 111 za 100 000 korun, v rámci 13 zákona 50 000 korun a potom ještě za přestupek řidiče dalších nějakých 10 000 korun, takže ten řidič nám vyinkasoval 160 000 korun a ještě stejně z místa neodjel, protože tak jak u té 111, tak samozřejmě tím tuplem u té 13 platí to, že i v případě zaplacení kauce, pokud nadále trvá protiprávní stav, tak policie nadále nechá znehybněné vozidlo. To znamená, tam v tom případě musel přijet jiný tahač, který splňoval podmínky pro ten těžký náklad. A další věc byla to, že vzhledem k tomu, že jel bez povolení, tak si musel vyřídit na příslušném úřadu. V tomto případě vzhledem k tomu, že to jelo přes více krajů, tak na ministerstvu dopravy. Samozřejmě ministerstvo dopravy má pobočky v jednotlivých krajích, tak si musel vyřídit zvláštní užívání pozemní komunikace. Vzhledem k tomu, že byl pátek odpoledne, tak si dokážete představit, že tomu řidiči, nebo respektive tomu dopravci se to prodražilo, protože ta osádka tam musela čekat do pondělka. Ano, dá se to jako docela rychle. Samozřejmě ten pracovník pověřený z toho ministerstva dopravy, který je tady v našem kraji, tak je schopen pracovat rychle, určitě, ale taky odsaď pocať.
No a samozřejmě také tou novelou, kterou se zanesla ta kauce, tak se i konečně zavedl postih pro odesilatele zásilky. Protože tam byly obrovské problémy, že odesilatel zásilky v dokladech, které k té zásilce měl, uváděl úplně jiné rozměry, než které ve skutečnosti ta zásilka měla. Jo? A působilo to samozřejmě značné komplikace. Takže zavedla se tam sankce, že k tomu odesilateli zásilky může být uložena pokuta až do 2 milionů korun. Nejčastěji zjišťovaná porušení. Buď při přepravě sypkých materiálů, a jde zejména o materiály zlomu. S tím máme tady docela velké problémy, zejména tady v okolí Ostravy, kde se těží štěrk. Tak z těch lomů nám jezdí přetížené nákladní vozidla. Ono je to hlavně z toho důvodu, jak tady mám uvedeno, protože ti řidiči jsou placeni od tuny převezeného materiálu. To znamená, nemusí za šípku otočit 10 kater, ale třeba jenom 5. Což je pro něho snažší a vyjde mu čas na kafe. A samozřejmě ušetří dopravci pohonné hmoty. Samozřejmě stěžují si starostové okolních obcí, že jim tam jezdí přetížené nákladáky a tak dále, takže zaměřujeme se i na tady tuto problematiku. Pak také docházelo jednu dobu, ale se nám podařilo teda vymýtit, když byl ten největší návoz po té polomy v Tatrách do té pily u Biocelu Paskov, jestli víte, si už vzpomínáte název té rakouské firmy, a to je to Biocelu Paskov, tak tam jezdili přetížené kamiony z dřeva ze Slovenska. No a samozřejmě zjišťovaná porušení při nelegální přepravě nadrozměrných nákladů, toho se dopouští zejména polští dopravci. A to také z důvodu toho, že samozřejmě ty příslušná povolení o tom zvláštním užívání stojí několik desítek tisíc korun. A oni tím prakticky konkurují českým dopravcům, kteří samozřejmě poctivě si ta všechna povolení lítají, protože si to netroufnou udělat, ale polští autodopravci jim takto konkurují. No tak když to tak řeknu, tak částečně se i z dopravních policistů stali operativci neboli kriminalisté, kteří pátrají a zjišťují poznatky o takových různých nakládkách těch přeprav a samozřejmě pak to následně tedy řešíme. Nehledě na to, že nás samozřejmě na to upozorní i ti čeští autodopravci. Tak, já jsem tady uvedl příklad, co se nám stalo v roce 2011, možná si to někteří z vás pamatují, v říjnu došlo k nepovolené přepravě nadměrného nákladu. Já uvádím, sice nepovolená, ona jako kdyby povolená byla, ale úplně pro jiný materiál a úplně po jiné trase. No, takže do finále to, co se dělo, tak vlastně povoleno nebylo. Vyjela ve večerních hodinách, což zpravidla samozřejmě nadrozměrná přeprava jezdí ve večerních hodinách. Tady to ale bylo záměrně, aby se vyhnul nějakým kontrolám. No a vidíte, že s výškou nákladu 5,05 metrů, celkově včetně traileru 5,25 metrů, se snažil podjet most, který měl podjezdnou výšku, tedy 4,85. No, nemohlo to dopadnout určitě dobře. A vy tam teď to asi nevidíte, že? Je to nějak zatáhnout, ty žaluzie? Asi ty venkovně, ale jestli to jde, některé jsou zase. Tam tím spadáte něco tam na kraji. Tak jak jsem hned za šapku upozorňovala, že tady jak zasvítíš chodíčko, tak... Jestli to někam se pojde, máte to přeskřípovat v tom okně?
mozku. A velkou spoustu možná taky si můžu nakoupit. Co nejde. Má to fotka v noci, takže. No, takže tady vidíte, že prostě s těma převáženýma cisternama zůstal zaklíněn pod tím mostem. Stalo se to tedy na D1, poblíž mimoúrovňového křížení Slovenska, jel ve směru na Polsko, přitom měl je úplně jinou trasou. A samozřejmě dnes takhle vysokým nákladem. Takže takhle tam zůstal zaklíněn. Celkový ten zásah vlastně od nějakých 9:45 večerních hodin až po poledne následujícího dne, kdy teprve byl vyproštěn. V důsledku toho došlo nejen k uzavření dálnice v obou směrech, ale samozřejmě i tohoto mostu, který vede nad dálnici, což je silnice 156, neboli z Ostravy přívozu na Hlučín. Až v 16:45 došlo tedy k plnému obnovení provozu na D1. Celkem těch souprav byly tam dvě, které takto chtěli projet. No a samozřejmě pak tam strávili taktéž několik dnů, než si vyřídili příslušná povolení a to je jedna věc a druhá věc, než přijel vůbec jiný trailer, který mohl takovýto náklad přetáhnout. Tady je jenom mapka znázorněna, jakým způsobem vlastně byl omezen provoz v těchto místech k tomu došlo, tedy toto je ulice Hlučínská, tady máme D1, která musela být uzavřena od mimoúrovňového křížení Slovenska až po mimoúrovňové křížení Trbice v tomto úseku a uvízné trasy byly takto vyznačeny. Nejenže tedy došlo ke kolapsu v dopravě v rámci tranzitní dopravy po D1, ale taky samozřejmě ke kolapsu zejména linkové autobusové dopravy směřující mezi Ostravou a Opavou. Někteří lidé se tenkrát nemohli dostat do práce a byly to celá řada politiků, kteří mi od noci volali, že co se to děje. Tak, pokud se týká ještě nějakých takových výsledků v rámci porušení těch směrnic Evropské unie, tady to máte po okresech. To jsou tedy zjištěné závady, které jsou oznámeny na příslušný dopravní úřad nebo krajský úřad. Vidíte, že největší sloupec dominuje tedy dálniční oddělení Ostrava. Já jsem dálničním oddělením Ostrava vytvořil takové podmínky a proškolil jsem tolik specialistů, že na to prostě mají čas plnohodnotně se věnovat, mimo samozřejmě svou jinou další činnost, kterou to dálniční oddělení musí zabezpečovat. Nemůžeme srovnávat s dopravními inspektoráty v rámci těch okresů, protože ty plní mnoho dalších úkolů jiných, ale zase dálniční oddělení plní jiné úkoly, každopádně svým způsobem specifické. Znamená největší výslednost v rámci vůbec těch kontrol evropských předpisů má dálnice, taktéž ve vztahu k kontrolám užitkových vozidel dominuje a také ve vztahu ke kaucím podle zákona 111. Víte, že bylo uloženo v roce 2013 386 kaucí za 7 850 000. Z toho dálniční oddělení Ostrava mělo 6,6 milionů korun. Tak. Já jsem vyčerpal to a nevím, jaký máme čas teď. Můžeme klidně diskuzi. Pak tady mám ještě něco k bezpečnostním inspekcím. Asi víte, že v rámci zákona
nás se může provádět audit a na to musí být samozřejmě proškolení auditoři. Já nejsem příznivcem toho, abych u policie měl auditory, protože od toho je celá řada jiných úřadů a firem, takže my se zabýváme spíše těmi bezpečnostními inspekcemi a na základě toho upozorňujeme příslušné úřady, aby si tedy třeba například vyžádali ten kompletní audit toho dotyčného. Nehledě na to, že samotné to proškolení toho auditora samozřejmě není zadarmo a policie bohužel není až tak bohatá, aby měla takto investovat. Možná v budoucnu ano, ale já v tom zatím nevidím nějaký větší přínos. Já, dejme tomu, proletím tady to ještě a se můžu věnovat dotazy. Takže v roce 2013 byla provedena ta bezpečnostní inspekce na 62 místech, kde došlo tedy k dopravní nehodě se smrtelným zraněním do 24 hodin. Policejní statistiky uvádí počet usmrcených osob, které zahynuly při nehodě, anebo do 24 hodin od té dopravní nehody. To je vždycky to číslo, které je uváděno ve sdělovacích prostředcích. Následně evidujeme, jako kdyby někde bokem, usmrcené osoby, které zemřely do 30 dnů od dopravní nehody. A po vyhodnocení té dopravní situace bylo zjištěno 33 bezpečnostních deficitů. Ve 21 případech to byl chodec, účastníkem, v 9 případech byl účastníkem řidič motocyklu a v 5 případech cyklista. Ke střetu vozidel došlo v 11 případech, ke střetu s pevnou překážkou ve 13 případech a ve 4 případech střet se stromem. Tady vidíte po jednotlivých okresech, tedy z těch celkových 62 míst, 21 těch chodců a střetu s pevnou překážkou 13. Tady to máme v grafu. Ty bezpečnostní deficity zjištěno tedy poznatku 33. Nejvíce jich bylo zjištěno v rámci okresu Frýdek Místek a následně Ostrava. Z těch 12, 9 místů to převažuje. Samozřejmě možné, že u některého místa dopravní nehody bylo zjištěno těch deficitů více. Grafu, a tady jsou příklady už jednotlivých těch zjištěných deficitů. Tady vidíte střed s pevnou překážkou po mostu. Mimochodem, toto je most na té silnici 56 mezi Landekem vlastně a Ludkeřovicemi. Nechci to zakřiknout, ale téměř se nám z toho stávalo půlky místo se do vrahu, protože v loňském roce jsme tam zaznamenali jeden případ sebevraždy pobožený a v letošním roce taky. Proto jsme už učinili ve spolupráci s majetkovým správcem příslušné kroky, aby se tam nainstalovalo schodidlo, tak aby se aspoň částečně předešlo těm střetům a těm tragickým následkům. Zase příklad Kolmanočeva propustku. Tady nedělený čtyřpruh. To je úsek, který mě hodně tíží. Nejen tento tedy, to je silnice mezi Frýdkem Místkem a Frýdlantem, nedělený čtyřpruh, svádí k velké rychlosti. Další takový typický úsek máme mezi Novým Jičínem a Starým Jičínem, respektive až po hranici kraje na silnici 148. Tady nám došlo tedy k závažné dopravní nehodě naposledy v prosinci loňského roku, byly tam 2 mrtví. Srážka se stromem.
jsem vyberl starý Čínduk. Tady máme opět tu cestu mezi Frýdkem a Frýdlantem. Dále Žabní. Ta cesta je téměř již v havarijním stavu, jedná se tedy o silnici 3. třídy 48411, takzvaná stará cesta mezi Frýdkem, Lístkem a Hrabovou vlastně. Jednak už tam odpadává na mnoha místech hranice, je tam zhoršený povrch. Už v loňském roce se měla začít rekonstruovat, bohužel to z časových důvodů nevyšlo. Doufám, že v letošním roce ta rekonstrukce už začne. Tady vidíte i například chodníkové těleso. Ty obruby jsou už v tak dezolátním stavu, že ten chodník prakticky nesplňuje už účel, který by měl splňovat, to znamená ochraňovat ty chodce. Mezi chodcem a vozidlem vlastně není jako kdyby žádná překážka, která by zabránila přejezdu toho vozidla na ten chodník. Takže i toto samozřejmě se musí součástí té rekonstrukce vozovky opravit. Tam je ovšem problém v tom, že cesta patří někomu jinému a chodník taky. Chodník si musí spravit příslušná obec. Ve Frýdlantu zase chybějící vodící prvky, vodící čáry, směrové sloupky. Vodorovné značení je taky docela problém v rámci kraje, že jednotliví majitelé silnic lamentují nad tím, že nemají peníze na to, aby prostě značili vodorovné značení v takové kvalitě, jaké bychom požadovali my. Každopádně jenom tak pro vaši orientaci, 1 metr čtvereční toho plastového bílého nátěru stojí nějakých 120 korun. Vodící čáry jsou 25 anebo 12,5. Taky víte určitě. Jsme se konečně dohodli na tom, že budeme opět v některých úsecích na tom, aby vodící čáry byly 25, určitě stačí 12,5. Jsou úseky, kde si dokážeme představit, že nemusí být střední dělící čára, ale to stačí dvě vodící, tak ať zejména tedy samozřejmě tam, kde nemáme chodníkové těleso a přesto víme, že se tam pohybují chodci, tak aby opticky ten chodec byl oddělen od toho vozidla a šířka té vozovky už není taková, že tam umístila ta střední vodící čára. V tomto příkladu jste viděli, to je Zvučina a tady taktéž nebezpečný přechod pro chodce na vsi před budovou nádraží. Petřvald, přechod přes 2 jízdní pruhy, prakticky z dálky téměř neviditelný. Tuto nehodu už jsem ukazoval, to je ta chodkyně, která přeběhla přes rychlostní komunikaci a asi na závěr je, že 53% víceméně z těch vyhodnocených úseků mělo za následek tedy vliv na špatné rozhodnutí, z 53% měl vliv na špatné rozhodnutí toho řidiče nebo ten nehodový děj a toho dopravního prostoru, což je samozřejmě obrovské číslo a víte, že je na čem pracovat. Tak. Já bych nechal určitě prostor pro dotazy, doufám, že mě na ničem nenachytáte. Můžu hned první dotaz? Jo. Jak jste hovořil o těch čelech propustků, tak vlastně nově by ty propustky, které jsou podél komunikace, měly být budované se šikmým čelem, to znamená s nadjem. Máte nějakou zkušenost při té faktické nehodě, jestli opravdu je to bezkolizní situace, anebo jestli stejně dojde teda k nějakým
škodám na majetku, případně na zdraví? Zkušenost nemáme, protože žádná smrtelná nehoda se nám na šikovém propustku nestala. No. Jo? Ale lze se samozřejmě domnívat, že při nárazu do takového typu překážky se to vozidlo bude chovat jinak, než když je zbržděno kolmým, že? Tady. Ale ještě nejsou zrázené v takovém počtu, aby byly nějaké výsledky, jo? No. A nebo skutečně to vozidlo vyjede, nic se s ním nestane. Tak, předpokládáme, že ano. A ještě druhý dotaz, co jste teď prezentoval, co se týká těch vodících čar, tak většinou, teda aspoň po Ostravě, je takový nešvar, jako z mého pohledu, z pohledu řidiče, že se hlavně obnovují ty střední dělicí čáry a právě na těch úzkých cestách, když já se vyhýbám proti rocímu vozidlu v noci, já vidím přesně, kde to vozidlo je, ale nevím, kam můžu uhnout. Přesně tak. Je na to nějaká metodika pro ty správce? Jo, to je právě to, co jsem vytýkal při nedávném jednání s krajskou súskou a s krajským úřadem, na základě čehož teda jsem je donutil, aby jsme se domluvili na nějaké metodice vztahující se k tomu vodorovnému značení. Jo. My jako policie, a dává nám za pravdu i krajský úřad, se přikláníme k tomu, že raději mít vodící čáry než tu středovou, protože podle zákona 361 má řidič se držet pravého okraje vozovky. Jo. A k tomu, aby se držel pravého okraje vozovky, nepotřebuje střední dělicí čár. Potřebuje vidět, kde. Přesně tak. Ten pravý okraj vidí. Mnohé komunikace nám stejně v rámci šířkového uspořádání prakticky ani neumožňují to, že se namaluje střední dělicí čára, stejně ty pruhy jsou užší, jo, než by samozřejmě podle norem měly být. To znamená, my se spíše přikláníme opravdu k tomu, že raději vodící čáry, ať nám toho řidiče vedou, jo, a samozřejmě i ať nám nějakým způsobem nějak pasivně ochránit ty chodce, kteří tu komunikaci používají, tam není chodníkové těleso. No, došlo tedy k tomu, že Krajská správa údržba silnic navrhla nějakou metodiku, my jsme ji projednali a za okolností příští pondělí máme poradu za účastí tedy krajského úřadu, krajské súsky, všech středisek a dopravních inženýrů z policie, tak ať se dohodneme na tom jednotném postupu v rámci celého kraje. Ony totiž vznikaly nuance i mezi jednotlivými středisky, které jsou rozmístěné v rámci těch okresů, a pak byly takové paradoxní situace, například končil okres Ostrava, začínal okres Karviná, do konce Karviné to měli značeno jinak než od začátku Ostravy. No. Jo, mám takové fotky, no, kde to na nějaké hranici končí a jde nějak úplně jinak. Přesně tak. No. Takže předpokládám, že se příští týden dohodneme a říkám, určitě pro nás z bezpečnostního a preventivního hlediska je důležitější vodící čára, proto i navrhujeme, že postačí 12,5, nemusí být teda 20. No. Ale i tak je to prostě více barvy, než jedna střední přerušovaná dělatelem po kraji. Ja by som sa chcel spýtať na tie bezpečnostné nástrojky, čo ste hovorili, tak má to fakt taký účinok, alebo je to skôr psychologický? Obojí určitě. Jak psychologicky samozřejmě, tak jak psychologicky má ty optické brzdy, které se dávaly, jo, to příčné podrobné značení bílé, tak i tady točto. A samozřejmě je to otestováno, jo, splňuje to prostě brznou dráhu, já teď přesně neřeknu, jo, se musel pozjišťovat, ale je to prostě otestováno a to vozidlo zabrzdí na podstatně kratší vzdálenost. To testováno osobně asi na 12 metrech, mi tam letěl před zimě na náledí, já si myslím, že to teda nedám a fakticky to zastavilo, ani nekvičeli brzdy. No. Tak ještě jeden, jaký máte názor na zvýšení maximální rychlosti na dálnicích, třeba už v některých úsecích na neomezenou. Já vám řeknu svůj názor. Jo?
tak ho nikdy neprodejte do novin. Já se domnívám, že celá řada úseků dálnic v naší republice bezesporu splňuje i po té stavební stránce vyšší návrhovou rychlost, než která tam je povolená. Jo. To znamená, dokážu si představit úseky, kde by mohla být klidně povolená 160. Dokážu si představit ty úseky. Na druhou stranu musím říct, že český řidič je prostě takové specifikum v rámci celé Evropy, jako asi bezesporu jezdíte taky do zahraničí. Když tam bude 160, tak budu jezdit 200. Což bezesporu samozřejmě někteří takhle jezdí dneska. Jako, ale na druhou stranu, když je tam 130, no tak jezdí 160, že? Tak nějak se zažil termín vyvinu rychlost pendolina a jedu. Které jezdí 160. No ale s tím si musíme samozřejmě poradit, s tím porušováním předpisů. Jo, já jsem pro, ať se na dálnicích, ale tam, kde to je možné, zvýší rychlost. Ostravská dálnice samozřejmě kvalitní, dobrý den. Ostravská dálnice samozřejmě kvalitní byla, než se začaly projevovat problémy, které tam jsou. Já věřím tomu, že se jednoho dne dočkáme toho, že bude kvalitní a že tam ty různé značky s omezením rychlosti zmizí. Jo, protože je to ostuda. Odpověděl jsem dobře na váš dotaz, nebo ještě potřebujete něco? Možná bych se ještě zeptal, jestli je to vůbec nějak reálné, jestli to třeba povede, nebo zvýšení toho rychlostního limitu? To je politická otázka, opravdu. Jo. Protože ani mezi odborníky nepanuje shodný názor. Jsou odborníci, kteří mají názor tak jako já, jsou odborníci, kteří striktně zastávají 130 a víc nic. Protože zase budou argumentovat tím, že při 160 je úplně jiná reakční doba toho řidiče, jiná brzdná dráha vozidla a tak dále. Ale samozřejmě jistě můžete zase argumentovat tím, no v Německu, ale je to totéž, že? A přitom tam je neomezená rychlost. Ten řidič v Německu reaguje stejně časově rychle, tak jako řidič v Česku a stejně brzdná dráha. Já jsem k tomu slyšela ten názor od kolegy Metzla z Plzně, že vznikl by problém tam, kde jsou nějaká připojení, tak v tom pravém pruhu vlastně jedou kamiony, které mají konstrukčně omezenou rychlost, dejme tomu na nějakou 90, a mezi to, když se řadí osobák a pak by chtěl jít do toho rychlého pruhu z té 80, 90 do té 160, že to prostě nedá, že nedokáže tak zrychlit, že by to bylo jako tam rizikové místo. No. To jste se s tím setkal taky s takovým názorem? Ano, určitě. Ale říkám, jako, to je od posouzení toho určitého úseku. Jo? Jestli v tom konkrétním úseku lze zvýšit rychlost. Příklad například rychlostní komunikace mezi Olomoucí a Prostějovem, což dle mého názoru by vůbec neměla být označena jako rychlostní komunikace, protože například napojení, a teď opravdu neřím, ale možná, že snad ani historicky nemohli odpovídat tehdy normě, protože tam je takzvané ostré napojení. Jo. Z 0 do 130. No, přesně tak. Takže tam jsou úseky, kde bezesporu zase naopak je oprávněná snížená rychlost na 90. tady potom ještě měl jeden dotaz. Jak to končí třeba s těma řidičima, když srazí nějakého toho chodce nebo cyklistu a je úplně evidentní, že v podstatě za to ten řidič moc nemohlo, že? Nebo z 99% nemůže. Jestli se furt hledá nějaká taková ta chybička, třeba, že nepřizpůsobil jízdu nějakému stavu, nebo no. To je případ od případu. V rámci 361 existuje takzvaný kaučukový paragraf, používají právníci, a to je konkrétně ustanovení paragrafu 18/1 odstavce 1,
o rychlosti jízdy, že řidič je povinen přizpůsobit rychlost jízdy stavu, povaze vozovky, vzdálenosti, na kterou má rozhled a tak dále. Jo? A proto se tomu říká kaučukový paragraf, protože ho lze téměř napasovat na vše. Když pojedete na sledovatele vozovce a pojedete, dejme tomu, 20 km rychlostí, přesto dostanete na náladí smyk a skončíte v příkopě, teoreticky je to i vaše vina, protože jste nepřizpůsobili rychlost jízdy. Já zase naopak vždycky říkám, jako no dobře, a ten řidič by to vozidlo musel tlačit třeba, aby se mu nic nestalo. Případ od případu se musí samozřejmě posoudit, a když si z takovéto nehody, kdy srazí a usmrtí chodce, neodnese trestně právní postih nebo do sankci za přestupek, tak bezesporu si z toho odnese trauma na celý život. To je jako vážně, každá nehoda se posuzuje prostě samostatně. Nelze to říct globálně. Vždycky se posuzuje jednání všech těch účastníků té dopravní nehody. Jsou nějaké statistiky, kdy ten řidič jakože vyhraje u toho soudu a má šanci, nebo kolikrát vyhrál, že třeba tam s tím opilcem jako vyskočil z té škárpy. Statistiky my určitě nemáme a soud by nám to stejně ani neposkytl. Od toho je nezávislost soudu. I ten soud posuzuje každý případ jednotlivě podle těch skutků, které tam nastaly. Fakt to nelze nějak paušalizovat. Bezesporu je to vždycky samozřejmě nesmírně psychicky náročné pro takovou osobu, byť to nezavinilo. Ešte ak môžem, chodci, čo majú mať bezpečnostné prvky, tak sú na to aj teraz nejaké akcie v Čechách, že pokutujú to, trváš policajti, alebo... No, v zákoně, v legislativě to není. Já jsem říkal, že se snažíme to do legislativy prosadit. Teoreticky, kdyby v loňském roce nepadla vláda, tak už to možná je v parlamentu, ta změna toho zákona. Skončilo to tedy na ministerstvu dopravy a znovu se to, jak se říká, opráší toto téma a bude se o tom jednat. To znamená, měly by tam být vyspecifikovány víceméně situace, za kterých by ten chodec, jako pěší účastník, případně cyklista, jako nemotorizovaný účastník, měl být označen reflexními prvky. Příklad, půjde v noci, extra vylanou, neosvětlenou cestou. Tak, pro tento případ si určitě dokážu představit, že takováto povinnost bude. Já ještě jsem navrhoval jednu věc, a to takzvaný sekundární postih. Oni ho mají například v Německu. A to už s policií samozřejmě ani s příslušnými správními orgány nemá nic společného, ale jde o pojišťovny. A to v případě, tak jako u alkoholu vás pojišťovna krátí, tak i v tomto případě si dokážu představit, že by pojišťovna krátila vyplácení škod na základě toho, že ten chodec prakticky bezprostředně sám sebe ohrožoval na životě a zdraví. Dokážu si to představit určitě. Viem, že u nás teraz práve boli také akcie a pokutovali chodcov práve. Za to, že nemali Jenomže vy to už máte v legislativě. Já jsem odjedna mluvil s vaším ředitelem BESIPu a u vás se to do legislativy už dostalo, ta povinnost. Nevím sice v jaké formě, ale že mi sdělil, že už to tam máte. Taky? Ano, třetí ze zvěří. Možná se to tam dělat, kdyby se zeptat, jestli se s tím dá něco dělat. Tak si dají bezpečnostní. Se střety ze zvěří. No, dá se ze stavního hlediska udělat to, že samozřejmě na základě připomínek jednotlivých mysliveckých svazů, protože ti mají přehled o migracích zvěři, se budují podél cest ploty, případně pachové ohradníky je taky varianta, tak ať se minimalizuje vlastně to, že tam ta zvěř bude přes tu komunikaci migrovat.
u nových cest, víte, tam, kde to je možné, tak bují se různé nadchody a podchody pro tu zvěř a tak dále. Jo. Tam, kde to zatím nedospělo do těchto forem, no, tak se minimálně vyznačuje dopravní značení. Jak jste podotknul, že vlastně ten bodový systém nepřinesl žádný nějaký takový větší účinek, co se týče těch nehod. Byl taky, že další dobu, ale nevím přesně, který rok to byl, že mají přednost chodci. Mělo to pozitivní nebo negativní, nebo jestli se to ví, nebo jestli bylo těch nehod více, méně? Když jsem to tam uvedl 2.6, 2.7, on jako kdyby celkově za ty roky nepřinesl nějaký pozitivní efekt, pokud se týká usmrcených osob. Bez zesporu. Se to popularizovalo tak, že chodec má na přechodu prostě předmazán. To je mýtus, který se snažíme právě už do toho roku té příslušné novely vyvracet každoročně. Jo. Je to těžké zejména vysvětlit starším lidem, protože já si jim ale ani nedivím. Starší člověk má samozřejmě určitě zhoršenou schopnost rozpoznat rychlost blížícího se vozidla než mladší člověk. Jo. To znamená, ano, stává se to, že tam vlezou přímo před to vozidlo. Možná i v důsledku toho, že někteří se ještě domnívají, že mají přednost. Bylo těžké také odnaučit spousty chodců nebo veřejnost obecně od toho, že přednost se musí dávat, byť už jsou teda na přechodu, tak se musí dávat tramvajím, jo, protože samozřejmě brzná dráha tramvaje je úplně jiná než osobního vozidla. Já když tak řeknu, nechci až tak nějak svalovat vinu, ale z větší části na to mají podíl média, po té novele, kteří špatně interpretovali ten zákon. Oni totiž řekli A, ale neřekli B tenkrát. A od té doby prakticky se snaží tady to policie vyvracet. No. Už nám v tom pomáhají teda novináři, ale možná, že tak hasí jenom to, co způsobí. Jo. Je to problém, já věřím, že časem to vymizí, proto alespoň se snažíme tam, kde to lze, dělat buď ty stavební úpravy ke zlepšení bezpečnosti těch chodců, anebo zejména tedy v měsících, kdy je to zhoršené vidění, to znamená od podzimu víceméně do toho ledna, kdy máme delší noc jak den, tak dělat různé preventivní aktivity, stát u těch přechodů, upozorňovat ty lidi na tuto problematiku, rozdávat jim různé reflexní prvky, pásky a přívěšky a tak dále, ať jsou viditelné. Takže je to potom taková sisyfovská práce, ale doufám, že to časem prostě sklidí nějaký ten úspěch. No a samozřejmě spolupracujeme s různýma organizacemi, nebo klubama, které soustředují seniory, že my bychom měli chodit po domovech důchodců a různých domovech s pečovatelskou službou, ale právě nabízíme jim vyškolit takzvané školitele, kteří by mohli právě v rámci té osvěty tu práci za nás udělat. Ne za nás, za společnost. Ještě jeden dotaz, že vy jste říkal, že jste máte těch vlastně 53% těch bezpečných za ty nehody, teda ty bezpečnostní deficity. Sledujete ty místa potom, nebo nějak tlačíte na to, aby ten stav byl změněn, nebo je tam nějaká taková... Určitě. Každé místo má takzvanou svoji kartu, kde je fotodokumentace toho místa i z leteckého pohledu je vyspecifikován problém toho místa, potom, který je příslušný majetkový správce a co se pro tu věc udělalo. Takže ano, sleduje se každé místo. A můžete máte třeba nějakou
nevím, takovou nějakou, nevím, jak bych to řekla, pravomoc na to mají, ne, na to správce jako hnuti. A že mu dáte lhutu a neodstranil, tak začnou sankce. Jo? Uzavře ten komunikace s tom bohužel. jezdit. Bohužel ne, policie není všemocná v tom. Ale máme různé jiné páky na to, jak se snažit, aby jsme ty majetkové správce donutili. Každopádně já musím říct, že v rámci našeho kraje jako ta spolupráce s krajským úřadem je na velice dobré úrovni a snažíme se prostě ty věci řešit také s ředitelstvím silnic dálnic a s krajskou správou držbou silnic. Jo, vycházíme si vstříc tam, kde to je možné, tam, kde narážíme na problém typu nedostatku financí, tak se snažíme najít prostě nějaké jiné řešení. Ještě jeden mám dotaz, jako jestli si policie nějak vysvětluje celkovou nekázeň teda těch českých řidičů, jestli už je to jako třeba špatnou výukou v té autoškole, protože já jsem absolvovala teda německou autoškolu a musím i českou, a německá byla teda úplně něčím jináčím. Autoškol tady vyrostlo jak po dešti a některé to berou, jako nestydím se říct, některé to berou jako továrnu na peníze, bohužel. Bohužel to tak je. A neděláte třeba nějaké kontroly, to jsem nedělala. Policie, tady to není záležitost policie, ale ještě tak řeknu krajského úřadu. Jo, tam se ještě vlastně... Si můžu dotaz, já jsem zažil asi tak před 8 lety v Ústí nad Labem, že to místo se smrtelnou nahoru se označilo takovým pandivolákem se skrvavenou hlavou. Jaký máte na to názor? Ale to pak bylo staženo, tam to na popud vlastně městského vedoucího dopravní policie se kreslili právě před přechody, aby to mělo psychologický význam. Aha. Pak to bylo jakoby zastaveno, že to nemá právní oporu vlastně vyznačovat to na pozemní komunikaci. No, to určitě oporu žádnou nemá. Ale jako ten psychologický prvek to mělo celkem dobrý. Všichni si to chválili až na potom příslušné orgány, teda zrovna ne policie, protože policie to tam kreslila. No, víte, psychologickou prostě ten psychologický efekt určitě splňuje i drastická reklama. Já jsem příznivcem drastických reklam. To, co točil režisér Renš, myslím, nemyslí zaplatíš, myslím si, že bylo až moc měkké. Běžně v evropských zemích běží daleko krvavější reklamy a já si myslím, že to ten svůj efekt splňuje, protože ono to tak totiž v reále je. To, co se takhle, dejme tomu ve Velké Británii běží takové reklamy, to, co se takhle natočí, jako tak, ono to tak je. Ten Renč se tomu snažil přiblížit, ale samozřejmě některé reklamy mohly být vysílány až po 22. hodině, že jo? Tak jako, to pak nemá smysl, protože jestli nám to takhle kontroluje Rada pro vysílání, tak je to jako škoda vůbec něco takového natočit. Jestli má efekt to, že se tam umístí nějaká taková figurina, no zaprvé nesmíte umístit jako žádnou pevnou překážku. To nebyla figurina, to byl nástřih. Nástřih. Jo. No to je otázka, jestli to zase neodpoutá pozornost. Jo? A nemá to zase opačný efekt spíš. Já se dívám, co je to na té zemi a nevím toho chodce. Přesně tak, jo, narazíte do auta před sebou. Nedokážu se k tomu vyjádřit, ale asi bych toho příznivce nebyl. Já si chci zeptat ohledně toho alkoholu a drog, jestli je stále vyšší platnosti, ty policisté mají odměny za to vyšší řidiče, nevím, více než 2 promile nebo tak nějak, a jestli je něco podobného i s drogama, což si nemá příčinu na to, že se teď více zkouší, ale papírky na drogy a tak, u řidičů. Tak odměny určitě nikdy za to žádné vypsané nebyly, nevím, kdy jsem to slyšel, protože to je běžná práce policie. Jako přece nadřízený funkcionář nemůže vypisovat prostě odměny za to, že jestli doneseš 5 alkoholů za šichtu, tak ti dám 500, jako, to je hloupost. To je prostě běžná práce policistů a
A jsou na to speciální akce nebo v rámci běžného výkonu služby a co se podaří těm policistům zjistit, tak se podaří. Jo. Nikdo cíleně určitě žádné nějaké prostě nepořádá hou na čarodějnice, takzvaně, za vidiny odměny. To, jestli si to někdo myslí z veřejnosti, to je mi líto, ale není to tak. No. Taktéž jako občas nějaké takové fámy, jakože máme něco z těch pokut, co vybereme, jakože jde zpátky policii. To vůbec není pravda, protože veškeré pokuty, které uloží policie České republiky, jsou příjmem státního rozpočtu. Jdou zpátky prostě do státní kasy, takzvaně. Jo. Něco jiného je to u obecní policie. Ano, obecní policie to, co uloží, a pokuty, tak je příjmem té příslušné obce. Protože obec je jejím zřizovatelem. Tam je to něco jiného. Proto naopak obecní policie ze začátku, když dostala pravomoc měřit rychlost, požádala ho na řidiče. Bohužel. Když se tady bavíme o tom seznamu problematických míst, neměl by to třeba nějaký efekt, kdyby ten seznam třeba, nevím jestli je veřejně přístupný, a že by se jakoby nějak medializoval třeba na internetu, že by právě ti řidiči z těch měst jako získali nějaké podvědomí o těch místech a třeba by se na ně dávali větší podporu. Já rozumím. Že hodně řidičů si jako ten problém tam neuvědomuje na těch místech. My ty nebezpečné lokality, nebezpečné místa, samozřejmě nejen to, že zasíláme příslušným majetkovým správcům, ale samozřejmě ti dopravní inženýři na těch jednotlivých dopravních inspektorátech je posílají na příslušné obce. Jo, to znamená, těch obcích samozřejmě taky ví. To, jestli je zveřejňovat na internetu, já jsem jako k tomu docela skeptický, protože nemyslím si, že většina řidičů měla takovou potřebu se na internetu prostě předtím, než vědou, jako dívat na to. Jo. Jako dát to tam může, jo, samozřejmě. To je to nejmenší. Jo. A jestli to splní jako svůj efekt. Nebo třeba v případě, já nevím, třeba teď jsou ty telefony, nějaké aplikaci, protože je plno aplikací, které vás informují o dopravě, o stavu, na to, a že by to bylo součástí toho, nebo tak? Jakože teď vyjíždíte do nebezpečného místa. No, třeba nebo tam jako GPS poradí. Je to námět pro mě pro jednání s NDICem, Národním dopravním informačním centrem, které je tady v Ostravě. Ještě napadá Zkusíme to, co oni jsou schopni do toho vůbec dát. Jako, jo. v té souvislosti možná, že spíš by ta veřejnost, když se to takhle dozví, protože ti mladí lidi celkem prošťourají kde co na tom internetu, že by mohli vyvinout nějaký větší tlak třeba na odstranění teda té závady, tlačili na ty svoje zvolené zástupce na těch věcích. Jo. No, To by mohlo být druhý efekt. Můžu se taky zeptat na něco? Když jste mluvil o těch důchodcích, že chcete nějak proškolit, tak kdyby, ať se chovají ohleduplně na cokoliv, že mají zkoumané reakce, takové. Dostate něco i takového pro řidiče důchodce? Protože ty reakce občas zatím vládnou si takové. no. Teď nevím, koho zrovna považujete za řidiče důchodce, ale samozřejmě ze zákona je povinen řidič od určitého svého věku absolvovat pravidelné lékařské prohlídky. A to je bohužel zase problém neboli svědomí lékařů, že když je někdo nahluchlý a nasleplý, takže mu prostě vystaví to potvrzení, že může dál řídit. Jako, to se na mě nezlobte, ale to je svědomí prostě toho lékaře. Jestliže ten řidič prostě předloží tomu policistovi, že má platnou lékařskou prohlídku, tak bohužel ten policista je prostě nic neudělá. No a ty lékařské prohlídky se týkají jenom zraku a sluchu, ale jsou i nějaké třeba reakční zkoušky na něco takového. Tak
co tam všechno zkoumá ten doktor, já jsem lékař, takže nevím, samozřejmě mu to ukládá příslušná vyhláška. Bezesporu samozřejmě základní je zrak, sluch, a to zrak nejen na vidění, ale i barvoslepost, aby poznal, jako, že na semaforu svítí červená, ne zelená, že? Ale co dál zkoumá, jako, nevím, já vím, kam míříte, no, ale tak jako samozřejmě, že potom prostě takový řidiči, stává se to, mohou způsobit a způsobují i velká neštěstí. V prvé řadě si myslím, že by každý měl být soudný, jestli vůbec ještě to auto je schopen řídit. No. Možná, že já dospěju tak, že mi od 60 budou vozit děti potom, ale budou muset řídit nic, jo. Ano? Já jsem aktivní cyklista, chci se zeptat, jak je to vůbec s helmama na pozemní komunikaci? A třeba i stezka. Je povinnost mít helmu, nebo to... Tak ona je povinnost do určitého věku, podle zákona. A víceméně pak už je to doporučení. Jo. No, a tak se vás zeptám teda, a používáte helmu nebo ne? Já používám helmu, protože je to přece jenom mé zdraví, že? No, vidíte. Já bych bez helmy na kolo nevyjel. Jo. Ani když to tak řeknu, kdybych jezdil po vesnici u nás. Jo. Prostě bez přilby si na kolo nesednu a je to opravdu na tom, jak si každý z nás chová zodpovědně ke svému zdraví a životu. Jo. To je v prvé řadě si třeba uvědomit. Ať už jste chodec, ať už jste cyklista, ať už jste řidič motocyklu nebo osobního či nákladního vozidla, vždycky je důležité, jak se chováte sami k sobě a podle toho se chováte i k ostatním. Pokud se teda dostanu z kola na pozemní komunikaci pro druhé třídy, zastaví mě policista, tak mám teda povinnost mít helmu, nebo ne? Tak já předpokládám, že jste zletili, takže nemáte. Můžu se ještě v té souvislosti zeptat, a kontrola alkoholu cyklistů na těch cyklostezkách se provádí, nebo? No tento víkend. Ne, já nevím. Nestačí zebrat ventulky. No, tak. Víte, já bych vám mimo kameru řekl svůj názor, ale já vám musím říct, protože jsem tady přece jenom jako policista, takže samozřejmě ani řidič nemotorového vozidla, tedy cyklista, nesmí před jízdou a během jízdy požít alkoholické nápoje. Takhle prostě to zná zákon. Cyklostezka je samozřejmě svým způsobem pozemní komunikace, platí na ní určitá pravidla silničního provozu, takže bohužel ani na cyklostezce nesmíte jet. A potom v kanceláři vám, když tak řeknu něco jiného. Když teda jako cyklistů jako načepají, že teda jsem teda pozřela alkohol, vezmou mi řidičák? No tak nevezmeme, protože to je opravdu častý dotaz, jako jo, a mě zajímalo, jako, z čeho se tak vydedukoval, protože jaký řidičský průkaz jsme vám vzali? Ale vy v tu chvíli řídíte nemotorové vozidlo. Co když někdo, já to řeknu tak, co když někdo nemá žádný řidičský průkaz a je na tom kole, co bychom mu vzali? Že? Co když někdo má řidičský průkaz, dejme to jenom pro skupinu B, anebo co když někdo má řidičský průkaz od Ačko po Tečko všechno? Jo? Jako že se tak vytvářejí takové fámy. No právě, to je to, říkám, nevím, z čeho se to vydedukovalo. Řidiči nemotorového vozidla hrozí sankce obdobná řidiči motorového vozidla až na zákaz, to znamená pokuta, pouze pokuta. Ten maximální vyšší tam je jako 50. Ani zákaz řízení toho bicyklu. Že by při příští kontrole, máme ho v záznamu. To bychom museli zavést opět průkazy cyklisty, aby to bylo zase kam psát. No. A můžu vést kolo, jakože takhle, jakože
jste chodec. Když vedete kolo, tak jste chodec. Tak jsem A chodec může pozdřit. Chodec Zatím samozřejmě ještě. může pozdřit. No. Ale musí se chovat taky ohleduplně. Pro všechny účastníky silničního provozu obecně platí, že se musí chovat ohleduplně vůči všem ostatním. Bruslař na inline je taky chodec. Bruslař je chodec. Ještě jsem se chtěl zeptat, jak je to s těma motorkama, že prostě je to tam od 18 podle výkonu a hmotnosti té motorky a pak po 21. Teď se to posouvalo asi jak to je. Proč to třeba není tak u aut? Protože 18, určitě většina dopravních nehod za to můžou mladí. Mají prostě řidičák od 3 let prostě. Ano. Že prostě 18letý kluk si půjčí auto, co má prostě výkon velký a No, jakože prostě nezvládá to. No, od tatínka dostane nového bavoráka, že jo, tatínek mu řekne, ale to je nejnovější model, takže to umí všechno, jo, běž jenom držet volant. Samozřejmě to je taky mýtus, jo, žádné auto není bezpečné, pokud do něho sedne nezodpovědná osoba, to jako v prvé řadě. Řidičák na zkoušku, to je takzvaný pojem, který se dlouhodobě snažíme legislativně prosadit, protože ano, máte pravdu, velké procento řidičů je mladých, respektive podle řidičské praxe mladých. Tak je jedno, jestli ten člověk si dělá řidičák v 18 nebo ve 30, podle řidičské praxe mladých. Jo? Takže to je, ano, to je velké procento. Pokud se nám to jednou podaří, bylo by to fajn, protože je to docela dobrý nástroj proti tomu, jak preventivně působit na ty mladé řidiče, aby se nechovali tak, jak se mnohdy chovají, když dostanou drahé auto a myslí si, že jsou v tu chvíli pány silnic. No, tak to tak vypadá. Když se zeptám, k těm motocyklům, jste ukázal vlastně slide s bezpečnostním prvkem těch sedidel a malo by to vidět na pozemních komunikacích. Protože to ještě skoro není nikde. A Momentálně mám jednoho diplomanta, který mě na to bude zpracovávat diplomku. A víceméně i ve spolupráci s jednou firmou RZ Projekt tady z Ostravy, která se mimo jiné zabývá i auditorskou činností, budeme posuzovat jednotlivá místa, samozřejmě i podle výskytu toho, zda tam jezdí motorkáři a tak dále, ať se to neumístuje tam, kde jede motorka v červnu a pak na Vánoce. Takže v rámci kraje zatím jsme to navrhovali, ale myslím si, že ještě umístěno není, je na silnici 156 z Ostravice nahoru na Hamry. Ale myslím si, že tam ještě umístěno není. A ještě si ukazoval vlastně slide z té jedničky, kdy byla světlá havárie toho 8. pilíře. Řešil jsem nějak, proč tam ten bezpečnostní projekt vůbec nebyl? No, samozřejmě, že řešilo. Samozřejmě, že řešilo s příslušným majetkovým správcem. Došlo k nápravě. Víte, dálnice byla, tato naše dálnice byla projektována před x lety. Dokončená výstavba prvního úseku byla v roce 2008 a tak, jak se vyvíjí zákony, tak se vyvíjí i normy. To sami bezesporu dobře víte. A v současné době například už svodidla v některých úsecích té dálnice, ale to není případ jenom naší dálnice, to je samozřejmě spousty jiných pozemních komunikací, už nesplňují takové bezpečnostní kritéria, které by měly splňovat. Protože se ty normy změnily a dneska platí jiné, než platili třeba před 10 lety. Jo, to znamená, z dnešního hlediska, když jsme to posuzovali, tak ano, je to nevyhovující. Jo. Tehdy prostě to nějaké ty bezpečnostní prvky splňovalo. Dovolíte, poděkuju, protože čas se nachylil, už je další výuka, aby jsme potom neměli stížnosti u dalších kolegů, že jim nepřišli studenti a že se budou vymlouvat. Takže my jsme vám chtěli poděkovat, teda, že jste s
naším část pro vás, že jste nám